Sledující pořad obsahuje názorné ukázky. Sledování je na uvážení diváka. Paříž. Město snů a romantiky, oblíbené místo mladých, bohatých a krásných. Avšak právě tady Jessica Davisová, 28-letá krasavice, ve svém malém bytě brutálně ubodala k smrti mladého muže. O svém zločinu si nic nepamatovala. Avšak později ve vězení se jí paměť pomalu začala vracet. Toto je příběh o děsivé noci nasáklé krví v listopadu 2007. Prima uvádí Zločiny za hranou. Smrtící rande. Jsem Andrea Voltová a jsem investigativní novinářka informující o zločinech v Evropě. Posledních 15 let cestuji z kontinentu na kontinent a podávám zprávy pro americká a evropská média ve třech různých jazycích. Byla jsem v Perugii a psala o vraždě britské studentky Meredith Kerklové, údajně zavražděné americkou spolubydlící Amandou Knoxovou, když jsem se dozvěděla o dalším ubodání, tentokrát nedaleko Paříže. Něco ho spojovalo s šokující vraždou v Itálii a s osobami v ní figurujícími. Oba případy zahrnovaly toxickou směsici sexu, drog, alkoholu a násilí. Několik slibných mladých životů vyhaslo. Pro britský tisk však měl francouzský příběh ještě jeden fascinující aspekt. Jessica Davisová byla neteří prominentního a svérázného britského politika Quentina Davise. Byl dlouholetým poslancem, jenž zcela veřejně měnil své politické názory. Podle všeho Jessica Davisová svého kontroverzního strýce obdivovala, protože prohlašovala, že si velmi váží jeho úspěchu a názorů a byla s ním pravidelně v kontaktu. Britský bulvární tisk, lačnící po solo kaprech, byl nadšený tím, že okouzlující vražetkyně je navíc malou celebritou. Její příběh obsahoval všechno a reportéři a fotografové se nahrnuli do Paříže. Skutečný příběh Jessica Davisové však byl temnější a mnohem podivnější než krátkodobé drama celebrity. Její příběh začíná tady, v Saint-Germain-en-Laye, malém módním příměstském městečku nedaleko Paříže. Bydlí zde rozsáhlá komunita cizinců a elitních úředníků z velvyslanectví a bank. Právě sem se přistěhovala zámožná rodina Jessica Davisové v roce 1988, když jí bylo pouhých 6 let. Právě tady také vyrostl místní mladík Olivier Meunier. A tady nastal jeho tragický předčasný konec. Právě tady se odehrálo fatální setkání. V hostinci u O'Sullivana, v jednom z mnoha barů a kaváren v tomto malém městě. 24-letý Olivier Meunier dal právě výpověď v práci a ukončil pronájem bytu, aby se vydal za přítelkyní na slunný jih Francie. V sobotu večer 10. listopadu 2007 volal své babičce, aby jí sdělil, že ten večer přespí u ní, než vyrazí druhý den vlakem na jih. Olivier měl nejrůznější zaměstnání, chystal se po víkendu přihlásit na počítačový kurz, ale rozhodl se, že druhý den navštíví svou přítelkyni v Po. Pravidelně se v sobotu večer scházel s přáteli, ale tentokrát se jeho přátelé rozhodli, že zajedou na večer do Paříže. Ale Olivier se s nimi nevydal, nejspíš kvůli svým cestovním plánům a domluvě se svou babičkou. To bylo naposledy, co s ním rodina mluvila. V ten večer, kdy se seznámil se slečnou Davisovou, byl již vystěhovaný z bytu, takže neměl kde být. Klíče předal kolem 4. odpoledne majiteli bytu a své věci si odnesl k babičce. Seděl v baru a právě tam se seznámil se slečnou Davisovou. Divili jsme se, že se s ní šel vyspat do jejího bytu, protože takové věci obvykle nedělal.
když byli oba opilí, souhlasil, že půjde k ní domů. Bydlela nedaleko odtamtud v malém jednopokojovém bytě nad obchody a kavárnami luxusní části města. Olivierovi se to muselo zdát mnohem lepší, než strávit noc u babičky. Olivier však o Jessice Davisové nic nevěděl. Nemohl tušit, že posledních pár měsíců vedla divoký a nebezpečný život. Byla vychována v zámožné a privilegované rodině, ale v dospělosti se její život začal rapidně vymykat kontrole. Ve světě Jessiky se hranice mezi zábavou a nebezpečím začala značně stírat. John Follain je dopisovatelem Sunday Times pro Evropu. Má základnu v Paříži. Informoval ve svých novinách o prvním procesu Jessiky Davisové a slyšel o tom, co prožila. Jessica Davisová trpěla sebenenávistí a experimentovala se všemi drogami, zejména s kokainem. Také tvrdí, že měla přes 100 mužů a to vše pramenilo z obrovské frustrace, která v ní bobtnala. Částečně proto, že toužila po kariéře modelky, ale nedokázala se propracovat dál než k práci pro La Redoute, což je francouzská nevýznamná firma, nějak prestižní. Jedním z jejich prvních zaměstnání byla práce v baru a to navzdory jejímu kvalitnímu vzdělání. Tohle byla žena, s níž se Olivier Mounier vydal do jejího jednopokojového bytu v Saint-Germain-en-Laye. Přihlížejícím se to mohlo zdát jako klasické zbalení dívky v baru, které by patrně nevedlo k ničemu horšímu než kocovině a raním výčitkám svědomí. Výsledek však byl mnohem, mnohem horší. Bylo to kolem 1 hodiny ráno 11. listopadu 2007. Měla to být dlouhá a děsivá noc. Další zaznamenanou událostí je telefonní hovor na tísňovou linku ve 2:35 v neděli ráno. Dva policisté dorazili do bytu ve 2:40 ráno. Našli tam Jessiku oblečenou v županu s jednou rukou přitisknutou na Olivierův obnažený zakrvácený hrudník a v druhé ruce svírající mobilní telefon. Zakrvácený nůž ležel na posteli. Zdravotníci záchranné služby se pokusili Oliviera stabilizovat, ale ten o hodinu později zemřel. Služebně starší policista přihlížel zásahu týmu zdravotníků. Jeho kolegyně vzala Jessiku do koupelny, aby se umyla. Jsem zrůda, řekla. Udělala jsem to, jsem zrůda. Ruce měla celé od krve. Netekla tam voda. Jessica totiž vypnula hlavní přívod kvůli kapající trubce. Snažila se kartáčovat si vlasy. Vypadám hrozně, řekla policistce. Byla viditelně opilá a kývala se ze strany na stranu. Policistka viděla, že se neovládá. Později na místní policejní stanici policisté odebrali Jessice vzorek krve a začali ji vyslýchat. Její hladina alkoholu v krvi byla neuvěřitelných 2,2 promile, což je ve Francii 4x zákonem povoleného limitu pro jízdu autem. Nemohla si vzpomenout, proč Oliviera bodla. Věděla jen, že to udělala. Cítila jsem, jak nůž proniká dovnitř, řekla. Chtěla jsem ho jen říznout, ale pak do něj zajel nůž celý. Nedokázala říct, proč to udělala. Prostě si to nepamatovala. Měla totální výpadek paměti. Na komisařství policie zaznamenala její výpověď. Popsala, jak s Olivierem přišli do jejího bytu, který byl 500 metrů od hospody. Otevřela lednici, kde měla láhev vína, a on si zatím ubalil jointa. Pak vzala nůž a odřízla jim obal na špuntu. Policistovi řekla, že se snažili o soulož, ale nebyl schopen do ní vniknout. Řekla mu, že to nevadí. Jessica si pamatovala, že Olivier si stáhl kondom a položil ho na stůl. Od toho okamžiku ji paměť vypověděla službu. Její paměť začala znovu fungovat až v okamžiku, kdy telefonovala policii.
Poté sdělila vyšetřovatelům děsivou novou skutečnost. Nebodla Oliviera jen tak nějakým nožem. Byl to nůž, který použila jen několik měsíců předtím, když se pokusila o sebevraždu. V době svého pokusu o sebevraždu měla poměr s mužem o několik let starším. S Loránem Couturierem. Několik měsíců mezi nimi trval vyrovnaný vztah, který se však začínal rozpadat. Poté jednoho dne v srpnu 2007 mezi nimi došlo k poslední ostré hádce na schodišti. Chtěla, aby jí vrátil klíče od jejího bytu a on je po ní hodil. Tu noc si ve vaně Jessica Davisová prořízla zápěstí, kotníky a stehna tímtéž nožem, který později obrátila proti Olivieru Munierovi. Byl to vážný pokus o sebevraždu a vůbec si na nic nevzpomínala. Během pouhých 3 měsíců zažila 2 výpadky paměti. Florence Dodiová byla vyšetřovateli pověřena vypracovat psychologický posudek Jessica Davisové. Jelikož jsem psala o tuctech procesů s vrahy, věděla jsem, že soudem určení psychologové často proniknou do mysli podezřelého. Dokáží získat jejich důvěru, jelikož nejsou považováni za součást trestního stíhání. Jsou neutrálnější než právníci a policie. Hodné holky, které se zkazí, přitahují obzvláštní pozornost. Jessica vypadala jako milé děvče ze střední třídy, které by bylo vítáno v každé rodině. Co se jí mohlo odehrávat v hlavě? Co ji přimělo vraždit? Náhodně zabít někoho, koho ani neznala? Muselo se zdát velice příhodné, že Jessica zapomněla i na samotné bodnutí. Jelikož paní Dodiová strávila s Jessicou mnoho hodin, věděla jsem, že si s ním musím promluvit, abych zjistila, co dovedlo Jessicu k pokusu o sebevraždu a pak k vraždě. Navštívila jsem ji v jejím pařížském bytě. Ukázalo se, že Jessica se nepokusila o sebevraždu jednou, ale 2x. Její první pokus o sebevraždu byl tím, co sama popisuje jako volání o pomoc poté, co se rozešla s přítelem. Zatímco během druhého pokusu o sebevraždu prožila svou první ztrátu paměti, kdy se pouze viděla ve vaně, jak se koupe. Nepřeje si zemřít, ale o několik hodin později se probudí celá zakrvácená, celá pořezaná, stejným nožem, který použije o několik měsíců později při zločinu a hovoří o první černé díře. Chtěla jsem vědět, jak zdánlivě dobře vychovaná mladá žena mohla chladnokrevně zabíjet. Zjistila jsem, že vražda Oliviera Muniera byl jen poslední čin v řadě extrémních činů. Prožívala těžké dospívání, provázené duševní nemocí a traumaty. John Follain ze Sunday Times vypráví její příběh. Jedním z klíčových faktorů, který zřejmě neformoval její osobnost, ale její minulost, bylo její pohrdání otcem a matkou. Otcem za to, že byl sama ženská, a matkou za to, že mu to stále tolerovala a že pokračovala ve vztahu k němu poté, co se vracel ze svých avantýr. Jaký byl tedy duševní stav Jessicy? Není duševně chorá v psychiatrickém smyslu slova, ale má velice vážnou poruchu osobnosti. Myslím, že bychom je mohli definovat jako narcistickou poruchu. To znamená, že by se čas od času mohla ocitnout na hranici disociace. Jsem si celkem jista, že nikdy netrpěla halucinacemi. To vím jistě. Byl to zjevně narušený stav mysli, který způsobil její extrémní chování. Na druhou stranu měla blízko tomu, že upadne do stavu roztříštěné osobnosti a disociace, že se bude držet na samé hranici a vytvoří si životní styl, jehož součástí bude neustálé naplňování života rozkoší a radostí, kterou je třeba stále obnovovat. Je to její způsob ochrany před tím, aby se její osobnost zcela nerozpadla.
Naslouchala jsem psychologům v tuctu případů vražd a věděla jsem, že používají standardní dokument, diagnostický manuál duševních poruch, neboli DSM. Vyhledala jsem si psychologické problémy Jessiky a některé z nich mohou skutečně způsobit amnézii. A možná, že časté stěhování její rodiny v jejím dětství přispělo k její nestabilitě. Dvojí národnost může zkomplikovat vytvoření vyrovnané osobnosti z důvodu dvou různých kultur. Ale nedomnívám se, že by na britské kultuře bylo něco speciálního. Myslím, že mlčení a nepřítomnost otce se vyskytuje ve všech kulturách. Třeba, že chybějící kořeny a dvojí národnost mohou budování osobnosti stížit a mohou přispět k narcistické křehkosti. Jessica obvykle na svůj křehký duševní stav dokázala zapomenout díky požívání alkoholu. Ten večer, co se seznámila s Olivierem, byl však jiný. Alkohol z ní nevysál bolest. Tentokrát v ní rozpoutal démona. Jessica Davisová ubodala Oliviera Muniera k smrti v noci z 10. na 11. listopadu 2007. Pak zřejmě její mysl vymazala veškeré stopy této události. Abych se jí pokusila lépe pochopit, obrátila jsem se na psycholožku, která vypracovala její první posudek. Měla jsem s ní dobrý kontakt, ale dávala najevo chlad. To bylo zjevné, jelikož s jeho pomocí mohla lehce a otevřeně hovořit o věcech z její minulosti, aniž by dávala najevo emoce. Jessica se narodila v Británii. Ale během prvních 8 let jejího života se rodina přestěhovala nejméně 6krát. Z Francie do Německa a pak znovu zpět do Francie. Nakonec se usadili tady, v Domaine des Grands Champs, v uzavřené komunitě nedaleko Saint-Germain-en-Laye. K jejímu prvnímu setkání se smrtí došlo, když jí bylo 5, kdy upustila svého mladého brášku a myslela si, že ho zabila. Její pozlátkové dětství se stalo noční můrou. Její otec přijal práci v Itálii a nakonec opustil ženu a děti. Jessice bylo teprve 13. Cítila se zavržena. Během jejího odvolacího procesu jsem si před soudní síní povídala s jejím otcem. Byl velice rezervovaný, avšak po rotě objasnil řadu obtížných fází její výchovy. Jessica utekla z domova a upadla do komatu poté, co u kamaráda doma popíjela čistý etanol. Když se probrala v nemocnici, její otec tam nebyl. Řekla, že mu to nikdy neodpustí. Babička se pokusila o sebevraždu skokem z mostu. A pak tu byli další členové rodiny s duševními poruchami. Jeden strýc trpěl schizofrenií a pokusil se zabít svou matku. Zatímco její vlastní matka měla plno práce se studiem, kurzu pro učitele a péči o babičku, Jessica a její bratr se museli starat sami o sebe. Navzdory těmto rodinným potížím Jessica i nadále zvládala závěrečné zkoušky ve škole. Její matka se odstěhovala do jižní Francie a její otec koupil Jessice vlastní jednopokojový byt. Začala studovat na univerzitě anglosaskou literaturu. A tou dobou již dokázala opít do němoty jakéhokoliv muže. Bojovala s alkoholismem. Přestěhovala se do Toulouse, aby zde dokončila školu a zbavila se přátel holdujících alkoholu. Avšak jakmile složila zkoušky, vrátila se do Saint-Germain a začala schánět práci a propadla opět alkoholu. Několikrát začala pracovat jako servírka, ale práci si nedokázala udržet. V měsících předtím, než poznala Oliviera, pracovala jako obyčejná úřednice. Krásná mladá dívka, která zbalila Oliviera Muniera v hospodě u O'Sullivana, strávila několik posledních měsíců na psychoterapii. Její bývalý přítel ve svém svědectví u soudu hovořil o jejich divokých hádkách. Řekl, že si často představovala, že ho zabije tím, že ho schodí ze schodu nebo z okna. Jejich poslední hádka skončila pokusem Jessiky o sebevraždu v srpnu 2007.
Když si Jessica uvědomila, co sama sobě způsobila, zavolala pomoc a nechala se přijmout na psychiatrickou kliniku. Na pouhý týden. Byly jí předepsány léky na depresi a na zlepšení nálady a začala každý týden docházet na psychoterapii. Lékaři jí radili, aby se držela daleko od lahve. Příležitostně se dál vídala s Loránem. Celý týden předtím, než zabila Oliviera, nechodila do práce. Lorán jí volal a posílal SMSky, ale odmítala se s ním vidět. Až do pátku 9. listopadu. Sešli se a strávili spolu noc. Když mu řekla, že vynechala psychoterapii, byl vyděšený. Druhý den, 10. listopadu, přibližně ve 4 hodiny odpoledne, Lorán odešel domů. Byla sobota. Jessica odešla do baru a s přáteli vypila 5 skleniček vína. Pak dorazil další starý přítel a rozhodli se, že půjdou společně na večeři do indické restaurace. Odešel kolem 11. večer a ona se vrátila do hospody u O'Sullivana. Jessica dělala dojem úchvatného úlovku. Nic nenaznačovalo nebezpečí, které čekalo na Oliviera. Barman, který je ten večer viděl spolu, popsal Oliviera jako zdvořilého a dávajícího štědré spropitné. Jessica neměla tušení, kdo je Olivier. Nemohla vědět, že většinu svých věcí má v jednom batohu. Ani to, že má nedaleko milující rodinu. Ani že má přítelkyni, za níž se druhý den chystal vyrazit. Můj syn miloval život a společnost lidí. Miloval hudbu a vždy měl kolem sebe spoustu přátel. Sportoval a byl pořád šťastný. Miloval inline bruslení. V jednom kuse byl na bruslích. I on byl synem rozvedených rodičů, poněvadž jsem se s jeho otcem rozvedla, ale nikdy neudělal žádnou hloupost. Nevěděla, že má identické dvojče, bratra Benjamina, který je na těchto záběrech, jehož vroucně miloval. V stole a Jessica střízlivěla v jedné z nejtvrdších věznic ve Francii. Pitva ukázala, že Olivier utrpěl povrchní ránu v dolní části břicha, ale smrtelná rána, 12 cm hluboká, prořízla plicní tepnu těsně pod třetím žebrem. Ztráta krve, šok a tlak na plicní dutinu způsobil, že mu přestalo být srdce. Ve Francii takové trestné činy vyšetřuje smírčí soudce. Systém vyšetřování, zděděný po bourbonských králích a převzatý Napoleonem, zajišťuje, aby smírčí soudce zasahoval do kriminálního vyšetřování. Vyšetřující smírčí soudce schání důkazy, jak ve prospěch, tak proti podezřelému a nakládá s těmito důkazy. Policie s radostí přijala Jessicino přiznání. Našli na půl vykouřeného jointa, našli nůž a Olivierovi šaty a peněženku. V maličkém bytě však nechali Olivieru v batoh. Její otec ho tam najde o 3 roky později, když jim policie navrátila její byt. Vyšetřování na místě činu bylo povrchní. Měli však spoustu důkazů k tomu, aby Jessicu Davisovou postavili před soud. Byla souzena tady, u versajských soudů, v jejich jurisdikci je Saint-Germain. Zabodla jsem nůž, pamatuju si ten pocit, jak ostří prošlo masem. Cítím ten pocit, kdy jsem zatlačila. Matka Jessica, nyní učitelka ve škole, řekla soudu, že její dcera byla problematickým adolescentem, narušeným kvůli problémům v rodině. Jako teenager příliš pila a skončila u toho, že si prořízla vlastní ruce a nohy. Jednou ve škole Jessica podpálila popelnice a byla vyhozena z internátní školy. Vyrostla z ní žena neschopná čelit životním výzvám. Obrázek, který načrtli její nejbližší, byl obrázkem mladé ženy, jež spáchala strašný zločin v okamžiku, kdy se její život začal vymykat kontrole. Nikoli ženy, jež si předem naplánovala zločin. Jessica neměla jinou možnost, než doznat u soudu, že zabila Oliviera, ale znovu zopakovala,
že nemůže říct proč. Nepamatovala si to. Alespoň prozatím. Na pohřeb Oliviera Muniera přišlo mnoho lidí. Nikdy předtím jsem nebyla na pohřbu, kde bylo tolik lidí. Dokonce i když vidíte v televizi pohřby celebrit, vidíte tam hodně lidí, ale na pohřbu mého syna bylo tolik lidí na hřbitově, kolik se tam vešlo. Přišli tam kvůli němu a kvůli nám ti, co ho měli rádi a milovali ho. Když bylo po pohřbu, spustil se soudní proces. Jean-Pierre Vergès psal o procesu Jessica Davisové do pařížských nedělních novin. Její otec vypadal velmi chladně. Nebyl schopen o své dceři mluvit laskavě. Prostě ji obhajoval pomocí obecných a právnických floskulí a říkal, že ta vražda nebyla úmyslná, takže by neměla být odsouzena za něco, co neměla v úmyslu spáchat. Její matka byla dojemnější, dělala dojem zlomeného člověka. Říkala, že Jessica hodně trpěla jejich rozchodem. A to ovlivnilo její chování. Měli jsme dojem, že matka se snažila během let dceru zachránit, ale nepodařilo se jí to. Důvěryhodnost Jessica vzala za své, když prohlásila, že si nepamatuje, co se stalo. Právník rodiny oběti, Martin Bukaraová, řekla, že to byla jen strategie obhajoby. Nebezpečná svůdnice se nedokázala vyrovnat s tím, co provedla. Jiným se zdálo, že Jessica chce přijít na to, proč se to stalo. Novinář John Foley měl za to, že to nehrála. V rozhovorech s psycholožkou, která Davisovou vyšetřovala, uvažovali o několika hypotézách, o několika možných motivech. Říkala, že možná šlo o znásilnění, možná jí bylo z oběti na nic, možná na něj byla naštvaná, protože nebyl schopen pohlavního styku, protože byl opilý, možná z něj měla strach. Ta psycholožka a myslím i ten soud akceptovali, že měla skutečně výpadek paměti, že se nepokoušela skrýt, co se stalo. Porota však měla za to, že přinejmenším některé problémy si způsobila sama. Právní zástupkyně rodiny oběti argumentoval tím, že lékařská anamnéza je sice důležitá, avšak jen do určité míry, a upozornila na to, že silně holdovala alkoholu, a když se dozvěděla, že na to přišli, podstoupila léčbu a neměla už pít. Taktika postavená na její složité minulosti se obrátila proti ní. Soud to shledal jako přitěžující. Měli jsme dojem, že Jessica Davisová si svou oběť nevybrala. Tohle nebyl zločin z vášně. Mimo soud panoval pocit nespokojenosti, jelikož neexistovalo žádné skutečné vysvětlení, proč zabila toho mladého muže. Psychologové a psychiatři nedokázali vysvětlit tento zločin spáchaný touto hraniční osobností, jež možná nedokázala snést sexuální frustraci. Ať už bylo skutečné vysvětlení Jessiciných činů jakékoliv, francouzský právní systém měl svůj způsob, jak stanovit vinu a uložitý trest. Jakmile byla prokázána vina, členové poroty a soudci museli vyjádřit svůj názor ohledně trestu. Poroci jsou jednotlivě dotazováni, jaký je jejich názor a jak se rozhodli. Posuzují názor od nejvyššího trestu po nejnižší. Soud shledal Jessica Davisovou vinou z neúkladného úmyslného zabití. Vědomně ho zabila, ale neplánovala to. Její vlastní advokát řekl soudu, že to zabití byla určitá forma sebevraždy. Sama sebe poškodila tím, že napadla Oliviera. Na soud však tyto psychologické argumenty zjevně nezapůsobily. Podle francouzského práva je nejvyšším trestem trest odnětí svobody na 30 let. To je maximum, které může odsouzený dostat, plus kontrolu, soudní dohled následující po tomto trestu, který má zajistit, aby byl po propuštění jakýkoliv obžalovaný i nadále pod určitou kontrolou justice. Žalobce žádal 12 let, ale porota a soudci řekli, že to nestačí. Odsoudili Jessica Davisovou k trestu odnětí svobody v délce 15 let. Možná vynesli rozsudek nad způsobem života,
který Jessica vedla. Byla popsána jako svůdkyně a femme fatale, lidožroutka. Ale jako psycholožka bych řekla, že je osobou, která neustále hledá něco, čím by uspokojila svůj neuspokojený narcisismus. Avšak tento aspekt, považovaný za svádění, byl nesporně faktorem, který sehrál roli při stanovení trestu. Jakmile byla Jessica ve vězení a proces byl u konce, věděla, že se musí pokusit vzpomenout si, co udělala a proč. Třeba, že byla pod dohledem jiných psychologů a psychiatrů, jejich práce byla založena na posudku Florence Dodiové. Byla to velmi krásná mladá žena, velice klidná. K rozhovoru přistupovala s dobrou vůlí. Snažila se co nejpřesněji vysvětlit, co cítila, co si myslela a nevyhýbala se žádným otázkám ohledně svého příběhu. Ani svých imaginárních démonů. Pro rodinu oběti však nastaly mnohem důležitější okamžiky. Olivier měl dvojče, bratra. Takže první narozeniny poté byly velmi těžké. Bylo to 10 měsíců po jeho smrti. A den předtím jsem se Benjamina zeptala, zda je chce slavit, jestli chce dort. Bylo to dost těžké oslavovat. Takže jsme měli jen normální jídlo a nakonec malý dort. On byl ústřední postavou mezi svými kamarády. V našich životech zůstala obrovská prázdnota. Dlouhý trest Jessica Davisové se dostal do hlavních titulků. Jakoby také otřásl něčím hluboko v Jessice samotné, což se později dostalo na povrch během jejího senzačního odvolacího řízení. Když byla Jessica Davisová zatčena za vraždu svého milence na jednu noc, Oliviera Muniera, místního mladíka s čistým trestním rejstříkem, okamžitě se přiznala. Tehdy však nedokázala vysvětlit, proč ho bodla, stejně jako tomu bylo 3 měsíce předtím při jejím pokusu o sebevraždu. Vůbec si nepamatovala, proč oběť bodla. Za podpory své rodiny podala Jessica odvolání proti 15-letému trestu. Mluvila jsem s otcem Jessica. Zdálo se, že drží pohromadě skupinu tvořenou rodinou a přáteli rozhodnutými podpořit Jessica při pokusu o zrušení trestu. Měla překvapivou podporu. Rodina vyměnila právníky a najala pana Henriho Leclerca, jednoho z nejlepších advokátů Francie. Ten přisuzuje zásluhu za to, že se Jessica vrátila paměť, intenzivní terapii ve vězení. Našli jsme v ní někoho, kdo tomu věnoval velkou pozornost, kdo chtěl opravdu vysvětlit své jednání sobě i světu. 10. března 2011 bylo zahájeno Jessicino odvolací řízení. Podstupovala však velké riziko. Odvolání mohlo dopadnout jakkoliv. Jelikož se žalobce také odvolal, ještě navíc kromě odvolání obžalované, mohl jí být vyměřen delší trest odnětí svobody než poprvé. Její žalobce totiž využil příležitosti žádat ještě vyšší trest. Sledovala jsem, jak šla Jessica Davisová svědčit. Vypadala korektně v konzervativním svetříku a v košili s bílým límečkem. Oznámila, že má pro soud novou informaci. Po 3 letech ve vězení nyní tvrdila, že si vzpomíná, co se stalo. Olivie, řekla, ji napadl. Přesně tato slova použila u soudu, když popisovala, co se stalo.
Vzpomínám si, že jsem se vzbudila. Vzbudila jsem se s pocitem tíhy na nohou a jakéhosi píchání na hrudníku. Olivier si mi sedl na nohy, schodidly mezi mými kotníky, abych se nemohla hýbat. A píchal mě nožem. Nevím, co chtěl, ale spanikařila jsem a začala jsem kolem sebe máchat rukama. Pustil ten nůž, aby mě chytil za paže, ale podařilo se mi uvolnit levou paži a pak jsem zahlédla ten nůž na zemi. Popadla jsem ho a trhla sebou, abych ho ze sebe schodila, a pak jsem viděla, jak ten nůž zajel do něj. Snažila jsem se ho zadržet, ale prostě vjel do něj, spadl ze mě a ležel tam probodnutý. Hned jsem zavolala policii. Soud byl šokován. Soudce se zeptal, zda Jessica bude tvrdit, že šlo o sebeobranu. Řekla, že ne. Nevěděla, co měl Olivier v úmyslu. Jen spanikařila, když cítila, jak ji ten nůž píchá do hrudníku. To vyvolalo otázky. Oba dva spali. A světlo bylo zhasnuté. Jak mohla vidět ten nůž? Řekla, že rozsvítila poté, co Oliviera bodla. Vzal ten nůž ze stolu, kam ho ona položila? Odpovídala vágně. Nová verze zabití byla velice nejasná. Vysvětlila, že to trvalo 4 psychoterapeutická sezení, než si na všechno vzpomněla. Rodina oběti nemohla uvěřit tomu, co slyší. A to ještě nebylo všechno. Laurent Couturier, který dříve vypovídal, že se k němu Jessica chovala násilnicky, byl povolán jako svědek, dosvědčující její charakter, aby řekl, že ne, ona nebyla násilnická osoba. Byl to pravý opak toho, co řekl při prvním procesu. Dodiová netvrdila, že šlo o sebeobranu. Právníci Jessica řekli, že skutečně reagovala na to, co považovala za hrozbu. Nyní skutečnost, že policie nechala batoh v bytě a provedla nedostatečné vyšetřování na místě činu, znamenala, že obhajoba mohla vyvolat pochybnosti ohledně toho, co se skutečně stalo. Avšak nová výpověď Jessica obsahovala také nesrovnalosti. Bodná rána v dolní části břicha oběti ukazovala, že byl zraněn nejprve povrchově a pak smrtelně. Podařilo se jí obnovit paměť, což nesmazává hrůznost toho činu, který spáchala, ale dává ho do kontextu a naznačuje vysvětlení. Matka Oliviera Muniera samozřejmě nepřijala historku, která je jí nyní prezentována. Ano, slečna Davisová tvrdí, že ji píchl do hrudníku nožem, že se mu vzepřela a podařilo se jí ho schodit, čímž ten nůž spadl na zem. Nechápu, jak by takovým pohybem mohla vyrazit ten nůž z ruky mladému muži, vysokému 1,85 m. Rodina oběti byla šokována a pobouřena, když viděla, jak se Jessica pokouší svalit vinu na Oliviera, jehož přezdívka Bavič se nyní zdála nesmyslná. Právní zástupce obhajoby naléhavě žádal porotce, aby dostali Jessica z její temné díry. Olivierova matka málem omdlela. Jeho bratr rozhněvaně pozoroval Jessica. Krátce poté se paní Bianchiová odhodlala říct mi víc o Olivierovi, jako by chtěla obnovit rovnováhu. Řeč nového advokáta byla velice ostrá. Oproti procesu před 15 měsíci se jejich verze úplně změnila. Bylo velmi těžké slyšet ta slova, která advokát říká, protože podle něj můj syn již nebyl obětí, ale viníkem. Advokátka rodiny oběti, paní Martine Bukaraová, ostře kritizovala životní styl Jessica, prohlašujíc, že na vraždě měl podíl ďábel a připomínala soudu, kdo koho zabil. Tady se jedná o případ takzvaného morálního důkazu. Morální důkaz není žádný soudní pojem. Je to cokoliv, co přesvědčí porotu. Všechny, soudce i občany. S ohledem na to mohou právní zástupci předložit v procesu všechno, co považují za nezbytné. I když se to může zdát poněkud emocionální nebo nemorální.
Odvolací soud odsoudil Jessicu Davisovou ke 12 letům vězení a k dalším 10 letům psychiatrické léčby. Bylo jí zakázáno až do smrti vstoupit do baru. Trest odnětí svobody byl zkrácen o 3 roky, ale soud moc nevěřil nové verzi Jessicy týkající se té noci. Ani neřekl, které verzi věří. Pan Davis nechtěl poskytnout rozhovor na kameru, i když jsem měla později příležitost znovu se s ním setkat v Itálii a probrat s ním celý případ. Jeho rodina se tiše vytratila. Požádala jsem ho o komentář, ale řekl pouze to, že Jessica je s výsledkem spokojená. Právní zástupce Jessica se domníval, že soud vzal její verzi vážně. Je to velice těžký trest, avšak dokazuje, že porotci pochopili, že se Jessica snažila. Jedna věc je jistá. Matka oběti má pocit, že spravedlnosti nebylo učiněno zadost. Způsob, jakým mluvil o mém synovi, byl hrozný. Málem jsem omdlela a museli zavolat sanitku. Pronesl hodně ošklivé věci, kterým jsem vážně nemohla uvěřit. To, jak obhajoval slečnu Davisovou, která žije a stráví pár let ve vězení, ale její rodiče za ní budou moc zajít. Zatímco, kdybych já chtěla vidět svého syna, musela bych se jít podívat na mramorovou hrobku. A to, jak říkal, že musíme pomoci Jessice Davisové, aby se dostala z té černé díry, zatímco můj syn v té černé díře je, to je podle mě hrozné. To je věznice, v níž Jessica Davisová stráví 12 let. Má právo na 3měsíční zkrácení za každý rok dobrého chování, takže by mohla být na svobodě za 8 let. Noční světla Paříže jasně svítí a mladí lidé zaplňují její ulice. Olivier Mounier už nikdy tu atmosféru nezažije. Jessica Davisová možná ano, ale je těžké si představit, že si ji užije. Dvě rodiny byly zničeny nesmyslným násilným činem. Tu noc v mysli Jessica Davisové něco přeskočilo a život nevinného člověka byl ztracen. Ve studiu Barrandov Studio Dubbing vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2013.